Pokud se nepletu, tohle vlastně nebyl váš první zápas proti chomutovským Levharticím. Bylo něco, čím vás dneska překvapili? Nemůžu říct, že překvapili. Hráli podle mě stejně jako ty předešlý dva zápasy, které jsem hrála i já proti ním, ale myslím, že z jejich strany to byl takový zápas, že bylo vidět, že o ním o nic nejde, nám vlastně taky ne, ale my jsme měli asi větší chuť vyhrát dneska. Tím, že jsme to měli 3-0, chtěli jsme to aspoň na 3-1 a dát aspoň jeden zápas proti Chomutovu. Čekali jste to dneska vlastně tu výhru? No nečekali, tak s tím nejdete nikdo zápas. Čekáte, že vyhrajete, ale určitě už bylo řečeno včera na tréninku, že chceme konečně vyhrát. Máme hrozně dlouhou šňůru pro her, dneska jsme konečně vyhráli, i když to je zápas, kterým v podstatě o nic nejde, ale jsme rádi za tuhle výhru proti Chomutovu. Co ten váš pád, co se tam vlastně stalo? Já nevím, já jsem nějak zakopla a jak se jmenuje, rozhrávačka Chomutova mě spadla ze zadu na nohu, cítila jsem nějaký pohyb v kosti, ale asi jsem se spíš jenom lekla, nic vážného. A další zápas vlastně, který vás teď čeká? Teď v sobotu v Mladý Boleslavi vlastně na domácím hřišti proti Slávy, tak zkusíme zopakovat výkon, který jsme předvedli dneska a prodloužit vítěznou sérii. Tak děkuji a hodně štěstí. Taky děkuji moc. Tak máte za sebou další zápas vlastně Evropské ligy. A co říkáte na výsledek? No tak asi určitě jsme chtěli hrát líp, chtěli jsme vyhrát, ale nedařilo se no, v útoku hodně. Takže asi tak, no. Doufám, že v soutěži to bude lepší z naší strany. Minule jsem vlastně mluvila s Míšou Satoranskou a ta říkala, že se budete snažit vylepšit útok. Z vašeho pohledu povedlo se aspoň trochu? Já myslím, že trochu se určitě povedlo, akorát nám nepadaly ty střely, což byl problém, ale jinak si myslím, že jsme útočili líp. Ze strany Mladé Boleslavy, vlastně Slovanky, překvapili vás něčím, protože už to nebyl váš první zápas s nimi? Nevím úplně, jste překvapili, my jsme věděli, že to jsou dobrý střelkyně, což jsme se snažili je jako zastavit, ale myslím si, že nás asi ničím nepřekvapili, že spíš ten náš útok. A zápas byl vlastně docela vyrovnaný, akorát v té druhé části první poloviny, co se stalo? Já si myslím, že nás rozhodilo to, že nám tam pár košů nepadlo, dostali jsme rychlý protiútoky a pak už se to sypalo. A radost z postupu určitě je? Jo, to určitě je. Tak děkuji, hodně štěstí. Děkuji, naschledanou.